Jo, dneska 24. Takže šťastné, veselé Vánoce všem. A jsem ještě domácím teda, za půl hodinky jedeme, no. Už jdeme na to, Chicago. A to je to nějaká kočka černá. Kdybych to dneska nepřišel, tak veselé Vánoce všem. Takže sem přichází zebra. Yeah. Nicely, so she will not be disabled. When she arrived, we did not know if she will even survive. How old? She's now 8 months old. Yeah. So, let's talk about the next we are going to do. We are now going to see an animal you cannot enter the enclosure with for safety reasons. It's not, well, it's the mammal with the strongest jaw of all mammals, not the strongest spider. We are now going to see if you haven't seen it, and unfortunately I'm pretty much sure that you will print in their lifestyle. No problem. You need to finish the difference is that spotted hyenas are social. Stick it right inside her mouth. Very well done. All our animals get their vaccinations or other injections by hand. Tak Lev jde hrát fotbal. No, tak si sední ženská. Oh my goodness. As you can see, Aslan is a male lion. OK. Budeme krmit. Budeme krmit. Nowadays only about 300 kilometers fast, full speed running, but this is something they can only do for 30 seconds or up to 400 meters. After this the muscles are overheating, then they need to rest for the rest of the day. Sounds cruel, sounds like they go to bed very often hungry, but they don't. Cheetahs do have the highest success rate of all solitary hunters. How many species have gone extinct? What do you think WWF said? Thousands, yes, how many thousands? WWF in the same interview said to CNN that since 90 days we're going up weight as we will release the 2 rescued owls now. I will bring Garfield back to the night house and then I will see you up there. Thank you. Ahoj, šťastné veselé Vánoce všem, dneska je 24. a předposlední den v Zanzibaru. A dneska jsme byli na Cheetah Rock a viděli jsme, no, já jsem tady poškrábaný, jak jsem ho vidět už předtím. Ale já tady to drahý tričko, takže že si vzal dělavý tričko. No. Takže poslední den v Zanzibaru, za pár hodin nám odlítá a my tu máme krásný západ slunce. Protože to všichni vidíte, protože to je fakt krásný. Tam budeme teď večeřet za chviličku a potom poletíme do Dubaje. Ahoj, nezapomněl jsem na vás.
a Helen tady pořád se mnou. Dneska jdeme po delší době, nebo už jsme se vrátili ze Zanzibaru a já jsem zvědavý, jak se tady oslavuje Nový rok v Dubaji. Ano, i zde šišu. Já myslím super dezert, je fakt dobrý. A tady to je cukr, ale ve vatě. Panna cotta, fakt dobrý. Jej, tak tady to místo doporučuju. Jak se jmenuje? Je to Business Bay. Ne, asi. Jo, bez pásu tady vzadu jedeme. Na poušti. Bez pásu v poušti. Momentálně. Napadá jsem se, tady jsem na ně naštvaná, si tam nedorazíme včas na moji fotku. A velbloudi. Ne, že by mě to teď zajímalo. Uprostřed pouště. Zrovna jsem dorazil na desert, poušť, ne poušť. Poušť? Na poušť, jo. No, zrovna jsme se Helen dorazili na poušť. Objednali jsme si to přes Happy. Happy Tours, ale nikdy se neobjednáte, dejte přes Happy Safari Tours. Jo, jaký veselé safari, to fakt není veselé. No je to veselý, ale jinak je to veselý. Ale koupili jsme si zlatý package. A nevypadá to ani zdaleka blízko tomu. Je to fakt hrozný. Jsem vyhodil peníze z okna dneska. Takže pro vás všechny nikdy sem nechoďte přes Happy Tour. Řidič přišel o 1,5 hodiny pozdě. Vyzvedli nás o 1,5 hodiny pozdě na hotel. Potom jsme jeli a čekali jsme další hodinu, než nás vyzvedli, protože nás předbíhali nějaký lidi. Neandertálci. No. Homo sapiens. A prostě lidi, kteří nevědějí, co to je fronta. Teď Ty, začali kteří si nekoupili zlatý package, tak jako my, ale dostali se tam dřív než my. No. Každopádně jsme se dostali teda sem při západu slunce. My jsme teď chtěli předtím, než bude západ slunce, abychom si vyfotili pořádně. Abychom měli světlo, jak vidíte, tak je tady tma. A víte co, já jsem v package ještě, co jsem to měl package, velbloudy a 4 kolkách, ne, tady v poušti, no. Ani na jednom jsem nešel, protože to je pěkně, abyste nám řekli teda, víte co nám řekli, pěkně si buknout svůj stůl, tady jo, tady jsou ty stoly, jo, by the way. Tady prostě bukněte si stůl, jo, předtím než půjdete na velbloudy, víte jak jsme se měli buknout stůl, dejte si tam svoje věci, běžte pryč a nikdo vám to neveme. Takže jsem řekl Helen vlastně, běž, nechám tu svoji kabelku zlato a půjdeme potom na velbloudy, půjdeme vlastně na 4 kolku, vrátíme se za 2 hodiny. A potom to tam možná bude a zůstane na to místo, no. Úžasný. A takže místo toho, protože jelikož za půl hodiny mají servírovat bufet, jídlo, který patří tomu Golden Package a já předpokládám, že za těch půl hodiny bychom nestihli 4 kolku, ani velbloudy, tak jsme se na to vyprdli a sedíme tady, Helen co nemůže, dál si červené víno a já jsem ztratil řeč nebo hlas, protože tady sedím, je to nějaká arabská muzika a tamhle je nějaký holub uprostřed stage. Takže jsem vlastně vyhodil peníze jen za to, aby mě odvezli sem, udělali si fotku, asi 5 fotek, předtím, když je to slunce zapadlo během 5 minut, Helen se to zapotila víc a já jsem fakt neměl nervy už na nic a vrátili jsme se a tím to skončilo. No a... Chci na stage s holubem aspoň. Ne, fakt nechci jít na stage s holubem, fakt mě to nezajímá už nic z toho. No a jsem zvědavý, takže jsem vlastně ten Golden Package zaplatil za to, že nás odvezou sem, dají mi nějaký jídlo a potom se vrátím a fakt budu rád. A teď to je fakt poprvé naposled, takže nikdy nechoďte na Happy Tour Safari, protože to není happy. Nedoporučuji. Neřve nějaký dítě. Jo, tady řvou děti a milion lidí, jestli to jsou vůbec děti. Přijde mi, že jsme tady jako v nějakým indickém městě, tady vůbec nikdo. Jo, tohle to fakt není arabské město. Alázán, co to je? Ach jo. No, takže moje zkušenosti po první safari je asi takový.
we're close enough. I wanna lock in your